Nazdar lidi, zdraví vás, Mr. Czechfake. Je tohle z toho můj nový kanál. No, můžete mě znát i z předešlých kanálů, ale vy asi nevíte jaké. Já vám je neřeknu, můžete mě poznat podle hlasu, anebo mě třeba vůbec nepoznáte. Každopádně, tohle je můj menší takovej úvod. Protože jsem založil tenhle nový kanál, tak vám ještě řeknu něco rychle. Nechci kopírovat Nejfake, ani Aska Gangstu. Budu točit sám za sebe a nebudu nikoho kopírovat. Pište mi klidně i do komentářů, co chcete, abych točil za druhý videí. Ale hlavně hned nedávejte disliky a neříkejte, že jsem malý děcko. Protože já nejsem jak malí děti, co kopírujou Nejfejka, Aska Gangstu a tak dále. Prostě vám chci říct, že já tu budu sám za sebe. A budu pro vás točit mnoho videí. Třeba mě jednou odhalíte, sami.